V karlovarském hotelu Imperial byla instalována výstava produktů 10 českých designérů. Jejich úkolem bylo vytvořit dárkové předměty v rámci oslav 100 let hotelu. Hotel Imperial pořádá designové sympózium již 5. rokem. Původním impulzem byl požadavek hotelu na vlastní design lázeňského pohárku. Výstava potrvá až do konce září a mimo prací z letošního sympózia jsou vystaveny i práce z minulých ročníků.